A nyní už se nám tady pomaličku všichni usazují. A bez zbytečného zdržování. Lubošku, ty tam máš teda už nějaký písemný dotaz. A přátelé, než teda to spustíme, máte někdo ještě písemné dotazy? Jsi mi něco chtěl dát, teď? A ty máš něco? Dobrý. Takže začneme. Jestli ostatní to nevadí, začali bychom nejdříve s Lubošem Bláhou z toho důvodu, že on musí brzo odjet. Přece jen to má daleko, až na druhý konec republiky a až na Slovensku. Tak, Lubošku, je to tvoje. Ďakujem pekne, ospravedlňujem sa, budem musieť ísť skorej za malými deťmi, ktoré sa na mňa tešia a to je dôvod, ktorý nemôžem ignorovať. Čiže Jiří Pavlíček, Hradec Králové, sa ma pýta, zmínil ste Ukrajinu ako príklad euroatlantické globalizačnej expanze. Prosím o váš odhad ďalšieho vývoje v tejto zemi. Ďakujem veľmi pekne za otázku, ktorú myslím si, že oveľa lepšie zodpovie Oskar Krejčí, ktorý sleduje tento priestor ako profesor medzinárodných vzťahov. Ja skúsim upozorniť iba na to, čoho sa desím na Ukrajine. A to je tá ale šialená rusofóbia a tá fašizácia istých kruhov ukrajinskej spoločnosti, ktorá sa prejavuje napríklad premenovávaním ulic, kde sa starí hrdinovia z druhej svetovej vojny nahradzajú banderovcami, fašistami. To sú veci, to sú signály, ktoré by Západ nemal ignorovať, aj keď nejaké očakávania od západných priateľov už nemám. Jazykový zákon proti Rusom, takisto vec, ktorú proste nemôžeme tolerovať v našom priestore, ak sa snažíme chápať Ukrajinu ako priestor, ktorý je nám blízky. Ja mám priateľov aj zo socialistickej strany Ukrajiny, ktorá je mimoriadne decimovaná, nehovoriac o komunistickej, ktorá je vyslovene šikanovaná, ale napríklad urobili demonstráciu práve proti premenovávaniu tých ulic, no a ich tam zmlátili neonacisti. Skončili, a to ich mali chrániť policajti, to bola normálna ohlásená demonstrácia. To si nikto nevšíma. Toto si nikto nevšíma, že takýmto spôsobom sa správajú ukrajinské elity. Nehovoriac o tej šialenej korupcii, nehovoriac o tom, že už toto, ja keď sa bavím na európskych fórach s kolegami z Holandska, z Nemecka, z Francúzska, no oni už toho majú plné zuby. A my sme to celý čas hovorili, že Ukrajina v tej podobe, ako si oni predstavujú, bude skorumpovaná a bude pod tým Porošenkom fungovať presne, ako dneska funguje. Čiže z tohto hľadiska tá krajina dopadla veľmi zle. A tu sa ukazuje presne to, že vy môžete mať krásne propagandistické, ako hovoril Oskar, propagandistické ciele, tváriť sa, že bojujeme za slobodu a demokraciu, ale keď sa na to realisticky nepozriete, každý dopredu vedel, že to takto skončí. Každý to dopredu vedel. A oni nechali vykrvácať naozaj Ukrajinu. Keby tam udržali ten poriadok, aký tam bol, to znamená, že tam malo vplyv Rusko, mali tam prezidenta, ktorý možno nebol dokonalý, ale predsa len to prinášalo istú stabilitu. A namiesto toho tam oni majdanizujú krajinu a to ešte pokračujú v ďalších krajinách. Obávam sa, že takýto vývoj len vzdialuje všetkých rozumných ľudí od Európskej únie aj od Spojených štátov amerických, lebo toto sú také imperiálne vývoje, ktoré nemôže nikto ospravedlniť. Čiže z tohto hľadiska desím sa tej rusofóbie, desím sa jej aj preto, že ona je veľmi prítomná aj na Slovensku, predpokladám, že aj v Českej republike. Spôsobom, ktorý je až obludný, keď na Slovensku sa robia v pravicových médiách hrdinovia z dvoch primitívov a výtržníkov, neviem, či poznáte ten prípad, ktorí strhli z košického pamätníka osloboditeľov Červenej armády kosák a kladivo s argumentom, že to je obhajoba zločinov komunizmu a ešte z nich potom prezident Slovenskej republiky spomínaný Kiska z nich ešte robí ako obete a akí sú oni hrdinovia a podobne. Z dvoch primitívov, ktorí ničia. To, ako to robia talibánci v Afganistane, to robia možno Islamský štát, to robí v Sýrii a nejakí spetovaní neonacisti niekde na židovských cintorínoch, ale nikto z nich hrdinov nerobí. Ale z týchto dvoch primitívov sa robia hrdinovia. Lebo dali dole kosák a kladivo, zničili pamätník, a to nebol pamätník komunizmu. Mne by to neprekážalo, ani keby to bol pamätník tých ideí komunizmu, ktoré sú mnohým sympatické. Ale to bol pamätník našim osloboditeľom, tým vojakom Červenej armády, ktorí padli za slobodu Československa. A títo ľudia ničia pamiatku týchto vojakov. A toto sa toleruje v mene tejto rusofóbie. Či už na Ukrajine, či už na Slovensku, či už v Českej republike, my musíme spoločne bojovať proti rusofóbii. To je proste jedna vec, ktorú... A to nie je, či je to otázka toho, či musí byť človek komunista, socialista, zdravý rozum.
tak raz v historii nás oslobodili, tak si za to vážime. A naša kultúra je do veľkej miery podmienená a blízka aj ruskej kultúre, tak to rozvíjajme. A za tretie, pragmatizmus, realizmus. Rusko je jedna veľká veľmoc, dôstojná veľmoc a nie je možné s ňou bojovať, nie je možné proti nej stáť teraz 10 ročia, oslabuje to tak Európu, ako aj v konečnom dôsledku to môže oslabiť Rusko. Ja som za mierové riešenia, za dialog, ja si myslím, že Rusko je náš priateľ, je náš strategický partner a bola chyba Západu, že sa snažil kolonizovať Ukrajinu. A to bola osudová chyba, ktorá stála životy milióny, nie našťastie, tisíce nevinných ľudí na Ukrajine. A mi je strašne ľúto. Ja som bol v Rusku, som sa rozprával s Rusmi z vyšších poschodí politickej moci o Ukrajine. Tam nebola žiadna nenávisť voči Ukrajincom. Oni mi hovorili, Ukrajinci sú naši bratia. Oni sú momentálne hecovaní Západom. Ale my ich nevnímame ako nepriateľov. Pre Rusov to je niečo, čo je blízke. Oni nedokážu, oni to berú ako bratský súboj. Oni vedia, kto je celé za tým. To nie sú Ukrajinci. To sú západné veľmoci, ktoré sa snažia oslabovať Rusko týmto spôsobom. Je to špinavá hra a ja verím tomu, že ani Slovensko, ani Česko nikdy nedopustí, aby sme Rusko považovali za nepriateľia. Je to presne naopak. Ďakujem. Vážení přátelé, protože Luboš Blaha, jak jsem říkal, bude první, který bude muset odejít. Nějaké dotazy z publika teď? Na první dobrou? Kdo? Dávám to pět. A tamhle. Momentík, už tam běžím. Já bych měl jednu krátký dotaz. Z jednání Kaťa Kipling, který bylo na Hanoveru, na jednání jejich strany, tam přišla kacířská otázka. Jsme jako evropská světová levice připraveni na digitální revoluci. Umíme to zpracovat. A ono to bylo dlouhé jednání, víte, že to bylo 3 dny. Ale tohle bych chtěl položit i našim didaktikům, protože to je velice zajímavý téma. A dneska už to provedím. Děkuji. Industry 4.0. Kuboši, co ty na to? Dobrá otázka. Opäť nie som odborníkom na digitálnu ekonomiku ani na Industry 4.0. Samozrejme, že momentálne je kľúčovou otázkou pre budúcnosť lavice, aby sa dokázala napojiť na nové trendy. Ale čo je dobrou správou, je, že ten súkromno-kapitalistický alebo súkromno-vlastnický model kapitalizmu neviete nasadiť práve na informačnú spoločnosť. To je naša veľká výhoda, lebo to súkromné vlastníctvo, takéto ťarbavé súkromné vlastníctvo toho klasického kapitalizmu funguje v tejto informačnej sfére úplne proti produktivite, proti rozvoju, proti tomu, aby spoločnosť rástla. A preto vidíte, že aj v tej sfére duševného vlastníctva sa všelijakými spôsobmi bránia tie korporácie voči rozvoju. Oni sú reakčnými silami, čiže ten vývoj napreduje kapitalizmu do tých vzťahov, ktoré budú nahrávať alternatívnym, aj komunistickým myšlienkám a mnohí moderní autori, vrátane Antonia Negriho, Michaela Harta a ďalších autorov, pracujú práve s modelom modernej komunistickej spoločnosti, ktorá bude vychádzať z týchto digitálnych technológií. Čiže najmä na západe je to veľmi populárna myšlienka. Len pozor, aby sme sa nesnažili venovať iba témam, ktoré sú momentálne silné pre generácie nové, to znamená tie, ktoré sú vychované v tej digitálnej sfére. Lebo potom tu máte zabudnuté generácie. A zabudnuté generácie práve ľudí, ktorí sú od 40 vyššie, ktorí odrazu, ktorí si nikto nevšíma. A to je práve ten volický prepad tej lavice. Čiže na jednej strane áno, treba sledovať nové trendy, ale žijeme v tej revolučnej dobe a treba si všímať aj práve tie spoločenské vrstvy, ktorých je väčšina, tých pracujúcich ľudí, ktorých si zrazu odrazu sú ako keby nepotrební. Odrazu nám vyrábajú tie priemyselné výrobky ľudia v Číne a ľudia v Bangladeši a títo ľudia strácajú sociálne istoty, zamestnanie a tak ďalej, nikto si ich nevšíma. Pre nich je globalizácia hrozbou. Pre mladého výpočtového experta je to možno príležitosť. On naozaj nemusí mať žiadne spojivo s tým národným štátom, ktorým žije, on si odíde do Šanghaja alebo do Washingtonu a tam bude pracovať a zarábať. Ale bežný človek, či už v Čechách, na Slovensku, alebo v Polsku, alebo aj vo Veľkej Británii, je nešťastný z toho, čo prináša globalizácia. Prináša liberalizáciu, dereguláciu, privatizáciu, ničí ten sociálny štát a on sa cíti bezmocný.
Viacej budem o týchto veciach, ako je globalizácia, písať v knižke a urobím si nakoniec ešte reklamu, ktorá sa bude volať Antiglobalista. Ak sem prídem o rok, tak už sem prinesiem, budem mať aj slovenskú, aj anglickú verziu, aby som naštval nielen Slovákov a Čechov, ale aj Európu, tak som si to nechal schválne preložiť. No a budeme sa musieť asi rozprávať o tom antiglobalizme viac, pretože ten vývoj, tá hyperglobalizácia, ten neoliberálny vývoj vyhovuje naozaj len úzkej elite nadnárodného kapitálu a je proti nám všetkým. Pokiaľ toto lavica nepochopí, tak bude ju voliť tých 5-6% ľudí, možno že časom 4%, a vieme, o akých 4% hovoríme, ale nebudú ju voliť pracujúce masy. A toto je základ. Musíme byť progresívni. Naše národné cítenie nemôže byť tupé, vulgárne a nenávistné, ako to je krajné pravici. My musíme byť naozaj progresívni. To je veľký rozdiel medzi vlastníctvom lavičiarov a medzi šovinizmom krajných pravičiarov. A opäť, aby som to ukončil, v rámci výročia tej oktobrovej revolúcie. Zase Leninom. Lenin celý život bojoval proti veľkoruskému šovinizmu, cárskej ríše. To bolo niečo úžasné, ako on dokázal od prvého okamihu, a nebolo to populárne, ale robil to. Prečo nedokážu s takým istým nadšením bojovať francúzsky, nemecký, britský a americký lavičiari proti imperializmu vlastnej krajiny? Toto je ich úloha a toto musíme robiť aj my. Čiže ak dokáže lavica byť moderná, ale zároveň myslieť na pracujúce masy tých ľudí, ktorí sú dnešnou globalizáciou zabudnutí. Ja verím tomu, že môže mať úspechy a držím vám palce, že aby to aj KSČM ako jedna jediná komunistická strana, relevantná komunistická strana v strednej Európe dokázala. A nech teraz skončíte druhý, ako kolega predvídal voľby, ale nie s 10%, ale s 20%. Ďakujem pekne. Chci se tě zeptat, v minulosti poslouchal jsi Svobodnou Evropu nebo Hlas Ameriky? To je za první. A za druhé bych se chtěl zeptat, ty jsi pomlčel o Banskobystrickým hejtmanovi Kotlebovi. A hele, až přijdeš domů, už si taky Svobodné rádio. A existuje takový nějaký pořad na Slovensku? To vše. Informačná vojna. Ja som mal v čase, kedy padol bývalý režim 9 rokov, čiže Slobodnú Európu som počúval, ale ak myslíte tú punkovú kapelu, tu som mal veľmi rád, ale myslím, že nejakú inú Slobodnú Európu som nepočúval a myslím si, že sa za to nemusím hanbiť. Ja sa pozerám práve preto, že už mám tento mladý vek, na ten bývalý režim možno trošku objektívnejšie. Nemám tam nejakú ani tú pozitívnu emóciu, nejakú šialenú, ani nejakú negatívnu. Analyzujem to racionálne a práve preto niekedy prichádzam s tým, že áno, poďme sa vrátiť k Marxovi, k Leninovi, lebo nie je tam tá emócia a vyhodnocujem to veľmi čisto vedecky. A keď sa ma pýtate na Kotlebu, preto hovorím stále, braňme sa tej krajnej pravici, aby nás nevykradala. Kotleba je fašista. Kotleba sa odvoláva na slovenský vojnový štát, na Tisa, na režim, ktorý vraždil Slovákov, vypaloval dediny, vraždil Rusov, ničil Červenú armádu. No klasický fašistický, korporativistický štát. Toto je Kotleba. Predstavovať, a teraz dobre, on samozrejme krádne lavici voličov, pretože je proti NATO a tvári sa, že je za Rusko. Rusko ním pohrdá. Ale on sa tvári, že je za Rusko. A teraz toto je práve tá vec, kde dokáže aj extrémna fašistická pravica kradnúť radikálnymi heslami hlasy aj ľavici. Lebo áno, ľavica takisto žiada vystúpenie z NATO alebo sa snaží kritizovať americkú zahraničnú politiku. Takisto je na strane Ruska mnohých geopolitických sporov. Ale to sú dramatické rozdielne filozofie. Dramaticky rozdielne filozofie. Hádza do jedného vreca týchto primitívnych fašistov, ktorí by najradšej vraždili všetko, čo je inakšie, s ľavicou, ktorá myslí na to, aby sa pracujúci ľudia v celom svete mali dobre, to sa absolútne nedá dávať dokopy. To je klasický argument aj pravičiarov na Slovensku, že no, keď aj ten bývalý režim, čo tu bol, má na svedomí nejaké obete a oni to teraz spájajú s fašizmom a tak ďalej. Poznáte tie skrátky, komunisti, to je jak fašizmus. U nás dokonca hovoria, že svastika by mala byť rovnako zakázaná ako kosák a kladivo a podobne. To sú ťažké nezmysly. Koľko má na svedomí americký režim alebo americký štát Indiánov zomretých? To sú milióny ľudí nevinných. Koľko má mu na svedomí britské kolónie, belgické kolónie, francúzske kolónie? To sú milióny ľudí. Budeme teraz zakazovať vystavovať britskú vlajku, americkú vlajku alebo francúzskú vlajku? To sú nezmysly. Každá myšlienka sa dá zneužiť.
Pripomeniem všetkým tým, ktorí tu sú veriaci, ako sa správalo kresťanstvo svojho času. No, tak keď sa upalovali bosorky alebo robili križiacké výpravy, tak to stalo život tiež milióny ľudí. Križiacké výpravy, tie maximálne odhady sú 3 milióny ľudí, 3 milióny obetí. Tak teraz zakážeme kresťanstvo, zakážeme teraz vystavovať katolické kríže. Viete, každá myšlienka sa dá zneužiť. Dôležité je to, že komunizmus ako myšlienka, socializmus, naša viera, naše presvedčenie je o dobre, je o pomoci tým najslabším. Je o tom, aby bol existovala beztriedná spoločnosť, aby všetky tie zlá, ktoré vytvára kapitalizmus, boli nahradené nejakým spravodlivejším a slobodnejším systémom, ktorému stále ešte máme právo hovoriť socializmus. A ja verím myšlienku socializmu. Verím v socializmus a verím, že každý socialista, každý ľavičiar musí v prvom rade bojovať proti fašistom. Preto keď sa ma pýtate na Kotlebu, nebudem to robiť ako súťaž, či je Kotleba väčšie zlo ako všetci tí pravičiari neoliberálni, ale je určite porovnateľné zlo. Je zlo, ktoré treba zničiť. Pre mňa neexistujú kompromisy s extrémnou pravicou. Som človek, ktorý vyrastal na tradícii Slovenského národného povstania, na tradícii antifašizmu. Ak toto niekedy niekto ľavici zoberie, tak z tej ľavice nič nikdy neostane. Ďakujem. Děkuji za slovo. Já jsem Ondřej Kazík a chtěl bych tady tematizovat jedno z těch témat, které tam je nahoře napsáno. Průmysl 4.0. Chci se na to podívat trošku z jiné stránky než profesor Staněk, který tady rozdával svůj přednášku nebo svůj příspěvek. Především poslední doba, víceméně okurková sezóna, byla plná novinových článků, textů o tom, kdo všechno přijde o práci, kdo, jak stroje nahradí lidskou práci, jak práce už nebude potřeba a v tom extrémním případě vědecko-fantastické představy, že bude vytvořena umělé vědomí, které nahradí člověka, které bude převládne a které bude vládnout nad společností. Tyto vágní představy, tyhle ty představy novinářů, kteří jsou placený od řádky a podobně, se přenášejí na levici a pomáhají formulovat některé naše východiska, některé naše programové body, například, že dělnická třída zmizí, protože doteď jsme neustále opakovali, nebo část levice opakovala, že dělnická třída mizí, tak prostě teď definitivně zmizí a nemá cenu se jí zabývat, protože už vlastně jí zvoní umíráček. Já bych se chtěl krátce zastavit nad tím, co znamená Průmysl 4.0, nebo tahle ta německá kampaň, která vyšla ze strany německého státu o technické inovace. Co to je za technologie? Protože jako programátor se s některými z nich setkávám. Dále není to samozřejmě první vlna technologických změn, která se objevila v průběhu kapitalismu. A to druhé, ten druhý úkol, který bych si chtěl v tom velice krátce si kladu, je připomenout analýza kapitalistické akumulace a technologických změn, kterou provedl Marx ve svém díle Kapitál. A to je druhé téma, druhé výročí, které bychom si také možná měli připomenout, protože to není jenom 100 let od Velké říjnové socialistické revoluce, což je bez pochyby velké výročí, ale také 150 let od prvního vydání Marxova Kapitálu, prvního dílu Marxova Kapitálu. Takže co jsou vlastně technologie, které jsou dnes považovány za průmysl 4.0? Jsou to jak algoritmy, nové algoritmy strojové učení, zpracování velkých dat, rozsáhlých dat, shromažďování dat. Víme, že tajné služby mají nyní možnost shromažďovat obrovské množství dat naší mailové komunikace, Facebooku a podobně. Samozřejmě roste poptávka po tom, jak tyto data zpracovávat, jak z nich získávat užitečné informace. Jsou to růst takzvaných Internet of Things, internet věcí, to znamená nové sítivé technologie. Jsou to nová individualizace výroby, 3D tisk a podobně. Všechno, co je jiné společné, je, že to nejsou nové technologie. Jsou to technologie, které tady existují už nějakých 20-30 let, které jsou tady nějaké lehké inovace, dostávají se do nového hledáčku, jsou na ně pohlíženy jinak a umožňují nyní trochu lepší využití. Samozřejmě máme tady fotogenicky využívající aplikace, jako je auta bez řidiče,
automatické domácnosti a podobně. Je nutné si ale uvědomit, že to jsou dobře vybrané prototypy, dobře vybrané prototypické aplikace, které mají svá omezení. Dobře to ilustruje, možná velká část z nás má zkušenosti s novým překladačem Google. Na Google nyní aplikovali neuronové sítě, to je jedna z těch technologií hlubokého učení, která umožňuje překládat přirozený jazyk z jednoho jazyka do druhého. Můžeme si překládat čínštinu, angličtinu do češtiny. Teď je otázka, je to umělé vědomí, je to porozumění textu a ve chvíli, kdy to zkusíme, tak zjistíme, že to není umělé vědomí, že to není žádné porozumění, není tu zase tolik toho nového. Ano, je to posun, já sám rád využívám tyhle technologie, zkoušel jsem implementovat nějaké hluboké sítě a tak dále, ale není to nic tak inovativního, abychom na základě toho usoudili, že se blíží doba, kdy vědomí převezme stroj. Jsme přibližně stejně řádově daleko k vytvoření umělého vědomí, jako jsme byli v 60. letech, kdy se tyhle ty věci objevily v kybernetických fantaziích vědecko-fantastické literatury. Já bych rád ocitoval z jednoho článku, který na lupa.cz, který popisuje vztah různých kategorií zaměstnanců k tomu, co se nazývá tak populárně průmysl 4.0. Tam se říká, zaměstnanci jsou v klidu, protože vědí, že to nebude fungovat, a když to nahoru fungovat bude, tak se to rozbije. A když se to nerozbije samo, rozbije se to používání. A mimochodem to je zkušenost, kterou získal jeden z mých známých, který zaváděl automatické sklady v jedné z firem. Co zaviňuje tohleto rozšíření těchto představ? Je to zaprvé to, že kapitál v současné době schází ziskové možnosti, kde investovat. Je to určitý příznak krize. Je to to, že kapitál se snaží neustále hledat nové obory, kam investovat, a jedním z nich je tedy technická inovace. Je to také tím, že výzkumníci neustále se snaží prodávat svoje nové objevy, i když to jsou drobnosti. Můžu vás na chvíli zastavit. Luboš Blaha bude odcházet, takže jestli má někdo na něho ještě otázku, tak by to chtělo využít tam. Tak jo, přátelé, nějaký dotaz na Luboše ještě? Tak krátce, to smí o strategii. Vás moc nezdržím, bude to zkusím rychle. Já se chci ještě vrátit k tomu, co jste říkal o té globalizaci, nebo o té postoji proti globalizaci. Já jako souhlasím samozřejmě, že globalizace ve své podobě, jaká je, pro mě to je vlastně jenom další stádium toho imperialismu. Ale já s vámi nemůžu souhlasit v tom, že by nějaké řešení představovaly ty národní státy, protože podle mého názoru není rozpor mezi národním státem a globalizací. Globalizace jede na těch národních státech, je to vlastně posazená na nich, a jsou to armády a diplomacie národních států, která prostě pokračuje ve světě, jak třeba vidíme, že v Libii, v Sýrii, na různých dalších místech. To jsou prostě armády národních států, nebo jejich diplomacie, která posazuje zájmy nadnárodních společností, zájmy nadnárodních bank a dalších těch struktur. Vidíme to třeba v případě toho Řecka, jakým způsobem bylo Řecko, které chtělo jít trošku jinou cestou, bylo donuceno vlastně národními státy, takže Evropskou unii taky, ale taky především a zejména německou národní buržoazí k tomu, aby udělalo zásadní ústupky, respektive aby úplně odešlo z těch plánů postavit se tomu kapitálu. Takže podle mého názoru ty národní státy jsou úplně v zajetí globalizace, jsou jí součástí a jediné řešení je svrhnout oboje. Prostě jak tu globalizaci, tak ty národní státy, které s tím spolu jedou. To je můj názor. Ďakujem pekne. Áno, toto je presne tá veľká dilema, že kto sa má postaviť tomu nadnárodnému kapitálu a tomu imperializmu, ktorý to dneska je, alebo tej neoliberálnej globalizácii, o ktorej hovoríme. Jedna verzia hovorí o tom, národný štát je aj tak kapitalistický štát, tak ho treba zvrhnúť. Spýtajme sa, čo zostane, keď zvrhneme národný štát. Čistá moc nadnárodného kapitálu. To znamená Medzinárodný menový fond, Svetová banka a Svetová obchodná organizácia budú ďalej vládnuť bez toho, že by im kdokoľvek dával akékoľvek bariéry. Lebo pri všetkej nedokonalosti národného štátu je to hlavne národný štát, ktorý dokáže ešte, ak chce, dávať kapitálu nejaké zábrany. Že ho zdaňuje, že dáva buď nejakú hospodárskú politiku, alebo sociálnu politiku, ktorá pomáha aj tým pracujúcim vrstvom a tak ďalej.
Potom je tu druhá odpověď a to odpovědou je povedzme Evropská unie. To je klasická téza Jürgena Habermasa, že nemůžeme čeliť jako malé Slovensko, malé Česko, malé Dánsko tomu té obrovské moci tých gigantov, tých molochov nadnárodných, tak sa musíme spojiť do Európskej únie a ako Európska únia s obrovským polmiliardovým trhom dokážeme čeliť nadnárodnému kapitálu a trošku ho skrotiť. To je druhá verzia, ktorú ponúkajú niektorí lavičiari. Pozrite sa, čo robí Európska únia. Ako ono, to je dobrá rozprávka, krásna. A ja som jej tiež chvíľku veril. Ale nakoniec som zistil, že ak niečo Európska únia robí, tak ona ešte posilňuje tú neoliberálnu verziu globalizácie. Ona ešte presadzuje proti národným štátom. Ak niekto chráni občanov, tak je to francúzsky sociálny štát, alebo nemecký sociálny štát, alebo rakúsky sociálny štát. Nikdy nie je Európska únia. Ona strašne veľa tára o sociálnej dimenzii, ale reálne iba jediné, čo robí, je presadzuje voľný trh v rámci Európskej únie a obchodné dohody s inými štátmi, čiže zase voľný trh a liberalizáciu. Európska únia je dneska neoliberálne teleso. Takže tiež padá. Čo nám ostáva? Ostáva nám potom nejaká utopistická vízia, že vytvoríme nejakú spoločnosť svetovú, bez štátu, tak to je to tvrdia anarchisti, hej. Bez, kapitál sa sám vzdá v prospech toho bežného občana, nebude ho viac vykorisťovať, lebo zrušíme štát. Nie, buďme realisti. Ja nehovorím, že raz o 300-400 rokov by sa nemohlo stať, že by komunistická spoločnosť zrušila štáty. Áno, ale v tejto fáze dejín, buďme ako marxisti, historicky, v tejto fáze dejín, aké máme možnosti? V tejto fáze dejín máme podľa mňa možnosť spoliehať sa na štát. A nie na imperiálny štát. Však ja keď poviem štát, nemám na mysli teraz Spojené štáty americké a teraz, že im fandím, že bombardujú Irak, Sýriu. Ja myslím štát ako sociálny štát. Ako ten progresívny štát, nie neoliberálny štát. To znamená, áno, súhlasím s vami, že pokiaľ ten štát bude ďalej fungovať takisto na neoliberálnom spôsobe, tak to nie je ten štát, ktorý si predstavuje. Ale preboha, však my sme rozumní ľudia. Chceme socialistický štát. Chceme alebo socialistickú Európu. Chceme tie prvky, ale aby mali tú socialistickú podobu, ako si predstavujeme. A ja jednoducho neverím, že dneska je možná nejaká kozmopolitná globálna spoločnosť. V tom som antiglobalista. V tom. A súhlasím s vami, že toto je veľká diskusia, ale skúsme si tú diskusiu rozdeliť. Stojíme dneska naozaj pred otázkou, či je to lepšie so štátom alebo bez štátu. A keď poviete, že zrušíme štát, tak už zrušili štát v niektorých krajinách. V Somálsku. Kto by chcel žiť v Somálsku? Tam neplatí nikto dane. To je taký ten ironický ideál všetkých neoliberálov. Minimálny štát. Kto by tam chcel žiť? Ja budem radšej žiť v krajinách, ktoré majú silný štát, silné prerozdeľovanie a ktoré dokážu krotiť ten kapitál. A raz jedného dňa, ak u nás bude viac ako som ja, možno zariadíme aj ten socialistický štát. Držme si palce a dúfajme, že tá revolúcia príde čím skôr. Ďakujem veľmi pekne, všetko dobré. Luboš Bláha se s náma loučí, to je váš od nás Ústeckého kraje. Na drobnosti, díky moc, ahoj. Luboš Bláha. Budeme pokračovat dalšími písemnými dotazy. Myslím, že pan Oskar Krejčí tam má dát nějaký písemný. Tak, Oskar, pojďte do toho. Já začnu tím, co jsem dostal z protekce. Nejmenovaný Karel Klimša. Dal otázku, jakou knížku jsem dopsal, čím si samozřejmě u mě hrozně šplhnul, protože knížka napsat je snadný, ale dovést ji do života, to je vždycky dřina. Takže já začínám uvádět do života knížku, která možná vyjde k 7. listopadu, pravděpodobně v tom listopadu určitě, a jmenuje se Geopolitika Ruska. To, že nevím, jestli to vyjde k 7. listopadu, nám tím, že se mi to nepovedlo, ta knížka měla mít 300 stránek, má něco přes 500. A najdete tam v podstatě všechno, co se týká zahraniční politiky Ruska ve vztahu k jedné z těch základních teoretických škol. To znamená, my tam najdeme ke geopolitice charakteristiku Rusů jako národa, charakteristiku Ruska jako území, najdeme tam stručný přehled dějin, to znamená Kyjevskou Rus, Ruské carství, Ruské impérium, Sovětský svaz a současnost. Jsou tam ty základní ideje, které byly na geopolitickém trhu Ruska, to znamená, je tam popsán a říká se tam třetí Řím, ta teorie třetího Říma, je tam národní vlastenectví a panslavismus, je tam západnictví, to je velmi zajímavá linie ruského politického myšlení, hodně o tom psal mimochodem i Masaryk.
a je tam sovětská idea zvláštní kapitola a je tam zvláštní kapitola věnovaná euroazijství. Je tam samozřejmě rozsáhlý rozbor rozpadu Sovětského svazu, pak je tam současná ekonomika a demografie ruská, vojenská situace současná a ruská a zahraničně politické problémy v okolí, to znamená blízké zahraničí, včetně velké pasáže o Ukrajině, pak je tam Rusko a Západ, tam je tam Evropská unie, NATO, vztah Ruska, mám na mysli současného Ruska, a zavírá to Rusko a Východ a celkový závěr je, se jmenuje geopolitické desatero Ruska. V knižce je 115 tabulek, kolik? 23 map, za které já nemůžu, kreslil ještě pán Kotrba, když byste měli nějakou výhradu, tak raději, prosím vás, a nějaké ty grafy. No, snad se to povedlo. Můžu s jistotou akorát říci, že když jsem tu knížku začal psát, měl jsem na Rusko jiný názor, než jsem tu knížku dopsal. A tak to má být. Samozřejmě pro knížku máte psát o tom, čemu nerozumíte, abyste se to během psaní naučili. No. Takže tohleto dítě uvedeme na svět. Karla za otázku má autorský vidět zajištěný. snad se to aspoň trošku povedlo. To mi řeknete potom. Mám tu další dvě otázky. Váš odhad vývoje v USA, dopady na zahraniční politiku. Tak platí to, co jsme někteří z nás psali, ještě než Trump převzal křesla, nezvládl nástup do Bílého domu. Podcenil to, že jde do nepřátelského prostředí, to za prvé, a za druhé neměl připravený plán B. To znamená, vždycky, když něčím vyrazí do útoku, dostane přes prsty a nemá náhradní řešení. To jsou dvě hrubé politické chyby. Řečeno jinak, přichází z biznesu a netuší, o čem je politika. Že tam v biznesu dokážete vytvořit velice snadno kompromis. Ten kompromis je dílem o provizi, dílem o podílu na zisku. A v politice tam je konfrontace zájmů a na to on evidentně právě tak jako Babiš a přední parta nebyli připraveni. Jinými slovy, on se dostal do obrovského tlaku jak z těch řekněme administrativních byrokratických struktur, tak do konfliktu s nepřátelskými médii a tu situaci nezvládá. Nechává si odstřelovat lidi z týmu a teprve teď, v podstatě po kolika měsících, když v listopadu nastoupil, tak začíná přicházet s vlastními alternativními tématy. Protože vy nemůžete vyhrát nad sdělovacími prostředky, vy musíte vnutit jiný téma, jiný příběh. A to nezvládá a řešení našel bohužel v zahraniční politice. Ty nové příběhy hledá v zahraniční politice, takže spor o Severní Koreu, to je ukázka, zápas o Rusko, ten v této fázi jednoznačně prohrál, to znamená pokračuje v té divoké politice obrovské proti Rusku. Máme tu teda druhý reset, že? To znamená pokus o změnu, který skončil v horším stavu než výchozí bod. Zapomeňme na to, že chtěli získat Ukrajinu, nikdy nechtěli získat. Chtěli vytvořit Rusku problém. A to se mi povedlo. To znamená, dokud to bude udržitelné, tak to budou pěstovat. Ano? Protože pro Rusko to problém je rozhodně větší, než pro Spojené státy. Ta situace na Ukrajině. Takže za sebe jsem přesvědčený, že zahraniční politika současného amerického prezidenta je nepředvídatelná, protože je ve vleku vnitřní politiky. Když chcete předvídat zahraniční politiku, musíte si propočít mocenskou rovnováhu, vydefinovat si národní zájem, vydefinovat si strategické cíle, což v současné chvíli ve Spojených státech nelze. Jestliže vždycky byly v administrativě
Spojených států jiná hierarchie institucí, než jsme zvyklí z Evropy. O některých věcech v zahraniční politice do toho vůbec obrana nemohla mluvit. Když se scházela velká trojka za války, tak u toho nebyl vojenský šéf v USA, tam se to netýkalo. A on ten jenom zajišťoval vojenské úkoly, které politici připravili. Tak dneska vidíme trošku jinou situaci, která se sformovala za Obamy, že se nám utrhly jednotlivé instituce ze Spojených států a dělají si svoji vlastní zahraniční politiku. Obrana funguje jinak než zahraničí, zpravodajské služby fungují jinak než obrana. To v tomhle tom chaosu, který se vám projeve třeba v Sýrii, kdy neplatí dohody uzavřené na úrovni diplomacie, neplatí pro americké vojáky a americké spravodajské služby. To je těžké. To se v podstatě nedá předvídat. V podstatě jediné, co je jisté, je, že znovu už Trump zvolený nebude. To je vidět ten propad jeho prestiže. Řečeno jinak, připravíme se na novou generaci. Co je na Trumpovi hrozně důležité, je představuje novotvar. Novotvar, to znamená rozštěpená společnost na západě, hledá nové tváře. Najde je tu v Trumpovi, tu v Macronovi a vždycky se zklame. Je to předzvěst velkých změn. To je na Trumpovi nejdůležitější. Jinak Tillerson je momentálně v Pekinu. Začátkem listopadu do Pekinu přiletí Trump. Trump jede do Japonska, nech to nepopět Japonsko, Jižní Korea, Čína, Vietnam, Filipíny. To znamená velké azijské turné, žádná dohoda s Ruskem se momentálně nerýsuje, i když překvapení u Trumpa samozřejmě možná jsou, ale obávám se, že už ztratil odvahu. Ale hlavně to organizačně nezdáno. To je cítit. STEDEP si dělá, department si dělá, co chce, ministerstvo obrany si dělá, co chce. A když jsme tady se bavili o revoluci 4.0, tak kolega má samozřejmě pravdu, že to je zatím snová záležitost. Kromě jedné oblasti, a to je vojenství. My tam máme velice intenzivní robotizaci zbraní, kdy ty systémy dneska začínají fungovat bez potřeby lidského velení. Dneska se ty drony, které se ponářejí i pod vodu, nejen do vzduchu, tak ty už jsou budovány do systému, které jsou autonomní. Válka se nám roztahuje z kyberprostoru do kosmu. A ta automatizace, ta příprava na automatickou válku probíhá ve všech velmocech. V národních státech, když chcete. Ve Spojených státech, v Číně, v Rusku. Takže to je krajně nepříznivá situace a patří k charakterizace Trumpa, že tomu evidentně nerozumí. To je vidět na Severní Koreji, protože kdyby tomu trošku rozuměl, tak ví, že nemůže takhle vyhrožovat Severní Koreji, když to nemůže splnit. A když to splní náhodou, tak na tom Spojené státy neuvěřitelně mravně a politicky prodělají. Ale válčit jadernýma zbraněma o hranici Číny a Ruska, no tak vidíte radši, než jak čekají. No. Koukají se na něj vyděšeně a čekají. Ta druhá otázka, aby byl tentokrát kratší, možnost vystoupení z NATO a vyhlášení neutrality Rakouska. Pepík Skála tady v tom úvodním proslovu mluvil o kategoricky o NATO. Já si myslím, že ty úkoly jsou složitější a širší. Jestliže vznikne vláda, která je schopná vystoupit z NATO, tak je to vláda, která je schopná to NATO rozložit. Nač si klást malé úkoly. To jako... Od začátku říkám, že by ten branný systém Česka, ale i Slovenska měl vypadat jinak. Ne takhle nepodřizovat se těm klasickým strukturám NATO. Dá se řešit to jako de Gaulle, vlastní vojenské vedení a politická příslušnost. Ale jak říkám, Češi rozložili na jednu říši, tak proč by nemohli rozložit tu říši? Proč se klást malé cíle? Děkuji.
díky za protekci. Já to mám jednoduchý, já mám jednu otázku, ale si k ní přidám další potom ještě. Ale zase takovou, tak to robí jste spoustu, vy se báli odpovídat, já si to můžu dovolit. Ne, to není ona, to je tady. Jste kritickým přívržencem KSČM. V čem vidíte hlavní problém, že nedokáže oslovit početnější skupinu občanů? To jsou ty oči, abych četl rychle jinak. Není to z části i konformismus některých představitelů s tímto systémem? Krásná otázka. Ten mi odpovídá, ale já bych nesouhlasil. Já si nemyslím ani tak, že to je konformismus. Že samotný konformismus je důsledkem nezvládnutého pochopení významu teorie. Jo? A já furt budu říkat, bez revoluční teorie není revoluční hnutí, jo? To je stará známá pravda. Vemte si, na čem všichni takový ty, mnozí si oni dělali iluze, ty hnutí v Holandsku, to jsem úplně zapomněl, jak se ten A jmenoval, že jo, ve Francii, tam mladá holka, jo, Le Pen, že jo, v Německu AFD, teď se rozpadla. No, víte, teorie je strašně důležitá, vzpomeňte si, když byl ten puč proti Klausovi. A Klaus je jeden z mála politiků při všech jeho špatnostech, který se tou teorií zabývá, on stále studuje pořád ještě, jo? A proto taky se ještě neúplně zbláznil a on měl všechny parametry být nejhorší a dneska skoro nejlepší ze všech, jo? Tak on říká, proboha, nějaká frakce v ODS? No to by museli mít časopis, napsat nějakou knížku, vydiskutovat to, jo, když tehdy Pilip s Rumlem odešli a Rumlem plakal, to byl krásný zážitek, jo, a rozpadlo se to hnedka. Nevytvoříte nic, co má budoucnost, pokud to není ideově sjednocováno. Toto vím jako chybu. Nemůže být ideová strana přece bez teorie, no nemůže být. Jo, která nemá prachy, má jenom sílu té poznané pravdy, kterou šíří a kterou přejímají a vydiskutovávají si mezi sebou její příznivci. Jak to chcete jinak udržet pohromadě a něco změnit, když všechny trumfy jsou proti vám? Pokud se týká toho, tak příklady. No, teď oni si toho Milu nevážili a to Mila pro ně udělal hodně. Teď to Mila podrazil Jirku Svobodu přece a dělalo mu to velký problémy morální. Já to vím, my jsme byli v té době kamoši a kvůli tomu jsme na dost dlouhou dobu měli velmi chladný vztah. Já jsem to chápal, že jo, Pajda, teda Jirka Svoboda mu tehdy přebral tu Blanku Robečkovou, jo, tak to naštve. No jo, ale to už je zapomenuto. On už taky má jinou manželku Jirka, takže to už je promlčený, jinak bych to nebonznu. Ale někdy v té politice jsou velmi osobní věci, že jo, ale ten Vojta si toho Milu nikdy nevážil, oni ho nedokázali dostatečně využít ve prospěch toho myšlenkového bohatství strany. A Vojta Filip, když řekne dialektika, tak já jsem říkal několikrát, my zase nejsme jako nějak, že bychom nepřátelé, já mu říkám vždycky, jenom už nemluv o dialektice, prosím tě. Jo, to není jenom tak, že to může být tak, anebo taky naopak. Jo, to je tak, jak říkal Hegel, že pravda je systém. Rozumíte, že znáte, kdy to je tak a kdy to je naopak, a znáte veškeré to vypředpokladování. Já někdy si říkám, že udělám jak vlastně, co vlastně si osvojit z toho evropského myšlenkového bohatství, který úplně teďka proklouzlo té Evropě těm představitelům mezi rukama a dokonce z podstatné části evropským intelektuálům. Že udělám nějaký takový stručný výběr od Kanta k Heglovi, nebo od Huma ke Kantovi, od Kanta k Heglovi, od Hegla k Marxu a od Marxa k Leninovi a od Lenina k postmoderně, která znamená ten úpadek Luka. Možná je tam dáme kousek z toho Děra Lukáče, který to předpověděl. Tak to je tady tohle, jo. Teď si dám tu otázku, která s tím souvisí. Kolega Bláho už odjel, odpovídá na tu otázku Průmyslu 4.0, tam zaznělo to také. Víte, ono to je jinak přece. Ten vulgární výklad, on je to tak zprostý výklad trochu a i dokonce, toho Průmyslu 4.0 je, že teďka bude ta robotizace, automatizace a ta vyřadí až 40% a pak 60% všech lidí, kteří fyzicky dělají a vlastně ti ostatní budou trpění v lepším případě chleba hry a když budou držkovat, tak je vlastně nebudeme vůbec potřebovat a vůbec se o ně nepostaráme. Takhle se to někdy vykládá.
to tak přece, tak to přece vůbec není, jo, to tam ten kolega, co nepřišel, mě teďka zase vypadlo to jeho jméno, tak Staněk, že jo, tak výborně to nazývá pátý civilizační zlom, kdy ta čtvrtá průmyslová revoluce takzvaná je pouze technologický aspekt jedné z mnoha změn, které budou procházet. Ona ta realita, i ta teorie je dost synkrutá. Za takového hlavního teoretika průmyslové revoluce, průmysl 4.0 se vydává Mason, že jo, ta knížka už, jak se jmenuje. On tam říká, teď cituji, jak za dramatických podmínek, když odjížděl z Francie, není to pravda, Grundy se byly napsány, až už si v pohodě žil v Anglii, vůbec neměl žádný problém je psat, protože měl dostatečnou rentu od Engelse, o to nejde. A zdůrazně tam ten aspekt civilizace, automatizace. Ale ty Grundy se jsou o něčem jiným. Ten Marx tam hlavně říká, ta základní myšlenka je taková, že právě to nahrazování člověka v té přímé výrobě, tou automatizací, kdy ten člověk bude stát už úplně mimo ten výrobní proces, jenom jako ten, kdo jej kontroluje a hlídá, tak povede k obrovské úspoře volného času, ale to je čas pro plný rozvoj individua, který se bude měnit v tu nejvýznamnější produktivní sílu společnosti. Nejde pro tohoto říkat se požitku, ale rozvíjet i schopnost požitku jako součást komplexních schopností, které jediné budou schopny působit na tu společnost. On říká, každý bude potřeba, každý svou jedinečností, svou neopakovatelností. Ta všeobecná práce je všeobecná v tom smyslu, že bude týmová moderní terminologie. Třeba starý Richta to pochopil v tom roce, on už to napsal dvě knížky v 50. letech, vědecko-technická revoluce a dělnická třída, no a pak vydal světově známou civilizace na rozcestí, je tomu přesně 51 let, kde to pochopil mnohem lépe než dneska tzv. Teorici té čtvrté průmyslové revoluce. Tam hlavní na té změně půjde o to, jak dosáhnout toho, aby byly vytvořeny podmínky pro plné využití těch potencií, které v sobě člověk má, a pro přeměnu tohoto rozvoje v ten faktor rozvoje ekonomiky. Ale to bude jako v průmyslu. 90% průmyslu vytváří průmysl. Jo? 90% výstupu z průmyslu se vrací do průmyslu. A teprve těch 10% jsou koncové spotřební výrobky, ale to je všechno to bohatství kolem nás. To jsou ty koncové výstupy z průmyslu. Tak zrovna tak. To taky kolega Staněk říká, rozhodující bude ten člověk. To těch 90% zaměstnaných bude průmysl v uvozovkách, průmysl rozvoje schopností lidí, to budou ta odvětví, která umožňují rozvoj, uchování a uplatnění schopností lidí. To bude to, co vzejde na bázi současného školství, současné zdravotní péče, ale také třeba lázeňské péče a také relaxační činnosti mnohem efektivnější. A tam nejde 90% lidí uplatnění. A jich nikdy nebude dost. Jinak pokud se někdo zháněli dobrého ortopeda, tak dobře víte, o čem mluvím, že jo? Ti lidi jsou nejvíc potřeba, ty, co se budou starat o lidi. A výsledek potom, přes týmovou práci budou ty výrazné technologické změny, které budou nejenom v automatizaci. Já se třeba myslím, že mnohem větší technologické změny budou v oblasti toho, co já nazývám lokalizace výrob, aby se netahalo z jednoho konce světa do druhého, aby se na bázi geotermální energie vyrábělo 99% energií a aby se všechno vytisklo na místě 3 a 4 tiskárnama. To je budoucnost technologie, ekonomika, která bude nesmírně ekologicky šetrná, která bude spotřebovávat na jednotku toho, co potřebujeme, setinu těch přírodních zdrojů. To ta příroda v sobě má, pokud ji zvládne ten lidský rozum převlečený do těch technologií. Tak to jenom tady k tomu. To té teorie nebude nikdy dost a jestli můžu jenom apelovat, tak ta KSČM ji moc potřebuje. Vypadá utopický socialismus, ne? Pro 21. století. Ten disposable tak, ten volný čas samozřejmě člověk po tou revoluci 4.0 dostane, a k čemu ho použije. Jestli bude lineární vývoj, tak ten volný čas budou drogy, a hry na počítačích, kriminalita. Když nebudeš mít morální rozvoj, když tam nebudeš mít sociální cíle pro společnost,
A to ti kapitalismus nedává. Když se lineárně bude prodlužovat úpadek středních, základních i vysokých škol, tak ten dispozitiv tak nemůže být využitý jinak, ať se nám to líbí nebo ne. Bez revoluce to nepůjde, to není jenom technologický vývoj. Lenka Procházková, jak to vidíš, vidíte vy? Já nemám žádnou otázku tady, ale... Navažte. Jasně, ale líbí se mi, co říkal Radim, to mi připomíná moje dětství, když jsem četla knížku Neználek, tak tam bylo taky spoustu krásných ideálů a do člověka se to jako vrazí, nebo prostě vstřebá to, tak to jsou ty první výuky jako do budoucna. Já když se ptám svých studentů, co čtou, no tak oni čtou toho Harryho Pottera. Ale to je jim 20. Oni nedospěli. Zatímco takhle, jak jsem mluvila o těch dětech válečných, tak ty dospěli předčasně. Protože to byla mimořádná situace, ale od té doby se to pořád, jakoby ta puberta prodlužuje uměle de facto, ten čas odpovědnosti nenastává dlouho a to je ta chyba, protože to není vzhledem k tomu, jak dlouho člověk žije, tak není normální, aby byl do 30 neodpovědný. To mi připadá, že je porušený ten zákon života. Já jsem měla první dítě ve 23, že? Ale to jsem studovala, to nebylo úplně běžný. No a měla jsem tři děti a ty moje děti dohromady mají zatím jenom jedno dítě. A nemůžu tvrdit, že to z finančních důvodů, že by měli nějaký těžký ekonomický starosti. Takže je to taková zvláštní, takový posun, jakoby, jak jsem mluvila o tom, o té vnitřní krajině, o tom, že nemáme, že oni jakoby tušejí instinktivně, že pro ty děti, které by případně měly, nemají svět. Nejenom vnitřní, ale že neví, co bude zítra. A že tahle ta nejistota v době normalizace v podstatě nebyla. Jinak bychom ty děti neměli, to bychom taky se chovali jako oni, že? Ale tehdy jsme nějak věděli, že válka nebude, nebo že není to kritické vůbec. A i když jsme žili v nesvobodě, tak jsme měli nějakou vnitřní jistotu, že ten život bude zachován, že bude pokračovat, že je dobré se učit. Zatímco teď je to jinak. A to vidím u těch studentů a já samozřejmě jim snažím dávat víc, než jenom znalost řemesla, jak napsat scénář. Snažím se je uvrtávat do těch důležitých příběhů, že oni si vybírají témata, které vůbec nejsou dle mě důležitý. Takový sci-fi různý, nebo horory, nebo detektivky, ale jako mladý člověk by měl mít nejvážnější témata a teprve potom si může dovolit nějaké odlehčení a na starý kolena psát ty detektivky. Ale to nejdůležitější by měl říct, dokud má plno sil a naději a ideály a energii prostě. Takže já jsem stavem takhle, ty studenty mám ráda, jsou sympatický, jsou hodný, ale chybí jim něco základního, což nevím, jestli lze dodat zvenčí. Zkoušíme to, že ho radíme. U Radima je to jiný, protože ty jeho studenti mají jiný druh. Není to humanistická fakulta, ale je to odborná ekonomická de facto. No, takže to je trošku jiné, ale já jsem prostě překvapená hodně a na té škole mě drží jenom to, že vždycky si vzpomenu na toho Masaryka, jak říkal, práce drobná, tak toto je práce drobná, vychovat 6 lidí za rok. Děkuji. Tak, přátelé, pojďme na vaše dotazy. Kdo se hlásí?
Vás vidím, už běžím. Tady Česká republika dosáhla jednoho prvenství, na který nemůžeme být hrdí. To je to sebevražednost. V médiích jsem se dozvěděl, že každý den v České republice sebevraždou končí život průměrně 4 lidé. Většinou mladí. Třeba je to mnohem víc lidí, než kolik zemře třeba během roku při dopravní nehoda. Takže jako ta sebevražednost se stala jako takovým nepříjemným fenoménem, ano. Takže já bych rád věděl, jaký je váš názor na to, když jsou jako zvlášť mladí lidé v dnešní společnosti docela nešťastní. Já jenom uvedu, nebo než se kolegové si to rozmysleli, tak připomenu, že Masaryk psal svou diplomku, tušíš, nebo dizertačku, na téma sebevražda, že už v té době Rakouska, Uherska, v českých zemích bylo poměrně hodně sebevražd, zřejmě ty důvody byly jiné než dnes, ale on tam má jednu pěknou větu, kterou nevím, jestli řeknu přesně, že člověk má na výběr, buď se pověsí na Boha, nebo na hřebík. Je to svým způsobem pravda, pokud Boha chápáme jako přesah lidského života a vědomí, že ten Bůh je v nás, nebo jak bych to řekla zjednodušeně. Pro mě je mladý člověk, jako starý člověk, když se zabije, může to být tím, že nechce překážet, to říkám velmi surově. U mladého člověka je to, že se něčeho vzdává. A pro mě, pokud není psychicky nemocný, tak je to věc, která je mi velmi nesympatická. A stalo se mi, že jeden z mých známých, blízkých, hodně blízkých, se pokusil o sebevraždu. A i když jako to dopadlo dobře, je vylet nebo už je v pořádku, tak pro mě přestal ten člověk být jakoby duchovní partner. Už mě připadá na jiné úrovni, že to je taková slabost, podle mě, že už s ním nikdy nemůžu, aniž by to on tušil, samozřejmě jednat jako zrovnoceným partnerem, protože v sobě mám vždycky ten prožitek té hrůzy, úžasu a zklamání, de facto zklamání hlubokého, takže já to beru takhle asi, no. Ale chápu, že já sebevraždu beru v případě, že člověk je nevyléčitelně nemocný a tak dále a chce to zkrátit, anebo je v situaci, kdyby musel něco zradit. A připadá mu lepší umřít. Ale jinak možná nemám dost empatie k těmto lidem. Já si taky přilpiju svoji trošku domnína. Já k těm sebevraždám připojím zážitek, který tady proběh mezi náma, když Štěpán Kotrba skončil se svým příspěvkem, protože nakonec ta otázka vlastně z toho nevznikla. Jaký jste měli z toho pocit? Na sebevraždu ne, ale byl to strašný defetický. Tady vlastně všechno stojí za prd, nemá cenu cokoliv tady dělat, protože elity nám vládnou nám špatně, nebudou umírat pro elity, nebudou umírat pro nějaký chiméry. Já tady v podstatě, na co tady vlastně jsem? A to jsou otázky, které tito mladí řeší. Protože jim nikdo neřekne, co je to vlast, co je to národ, co je to rodina. Že oni jsou to, proč žili jejich rodiče a jejich prarodiče a že vlastně jejich povinností nebo právem je založit novou generaci, aby i oni měli pro koho žít. Teď budoucnost člověka je pokračování jeho rodu v těch dětech.
Lenka se pochlubila, že má 3 děti. Já se pochlubím, že moje manželka má taky 3 děti. A tenhle ten problém jsem řešil pár let zpátky právě taky, protože my jsme si to odrodili zhruba kolem 25 let věku. Já mám dneska, nebo moje manželka má moje děti přes 30 let a vnoučata nemám. A už je to problém, jezdí se do genetu, dělej se šílenýho kusy po kusy, ale při 10 lety by to možná bylo naprosto přirozené, spontánní a podle přírody. Proč zase porušujeme přírodní zákony? A jsme u toho. A vrátím se zpátky k tomu, co říkal Štěpán. Ono, pokud máme pro co žít, máme před sebou tu představu, že ano, já jsem významným článkem v pokračování rodu, já tady jsem pro tuhletu zemi, ta země tady pro mě, kvůli mě, a že hol momentálně je tam na vrcholu někdo, kdo to, jak se to řekne slušně, nezvládá, děkuji. Tak je to ale i můj problém, aby takový člověk tam nebyl a aby tam byl člověk, který to zvládat bude. Mně se třeba osobně dotklo, jak řekl, že přece nebudu umírat kvůli nějakým plukovníkům a generálům, který si něco vymyslí. Víte, tradice naší armády se opírá o legie. Plukovníci a generálové, kteří přišli z těch legií, byli praporčíci rakouské armády, kteří přišli na druhou stranu. Byli to lidi, kteří se vojenské umění naučili reálně v boji. A ono někdy je těžší neumřít a žít, než umřít. No já nevím, kdo by měl mít větší důvod k sebevraždě než já, když mě tady kolega nazval, že jsou úplně mimo a že to je všechno ještě horší, než si myslím. A Lenka, která ze mě udělá blbečka typu neználka. Já jsem náhodou, ono to má 3 díly, jo? To nevím, všichni vědí, ale je ten neználek, který je mezi obyčejnýma lidma, tam jsem se cítil nejlíp. Pak je mezi těma sufražetkama ve Slunečním městě, to má být komunismus. Všimněte si, jak je to prorocký, jo? Jak ten gender tam už vyhrál v tom druhém dílu neználka. A já jsem četl i ten 3. díl na Měsíci, kde byl ten kapitalismus, jo? Takže já neodvolám, já se hlásím té své představě o tom, že nás čeká ta zásadní změna, ten přechod k té společnosti založené na tomu, co já nazývám na produktivních službách, čili těch službách, které jsou spojeny s nabýváním, uchováním a uplatněním lidské schopnosti, že tam se přesune centrum ekonomiky, že to bude mít, že ten přechod semka bude mít obdobu spíše průmyslové revoluce, než takzvané socialistické. To znamená, nepůjde o změnu moci jednorázovým převratem, ale půjde o dlouhodobý proces mírnějších i drsnějších a třeba krvavějších změn, kde se postupně bude tato změna prosazovat, ale kde konec konců, tady bych si půjčil Lenina profláklýho, konec konců bude rozhodovat, že to nové bude vítězit vyšší produktivitou, protože bez toho nezvítězí nic, musí to zvítězit ekonomicky, žádný šidítko, ničím to nenahradíme. A bude to s tou produktivitou, že lidé budou ochotní ze svého příjmu mnohem více prostředků na to dávat, protože jim to také více prostředků bude přidávat. Aby jsme si to představili konkrétněji. Podívejte, představte si, že teďka bychom zavedli od zítřka systém, ve kterém každý, kdo má nároky do důchodu v tom počtu let stanoveném, tak dává ty prostředky jako na svůj spořící účet, pokud je schopen být produktivně činný a z toho si z části financuje do vzdělávací a zdravotní služby, které mu umožní, aby byl co nejdéle fit. Já tvrdím, že ten systém by se normálně uživil, kdyby ten stát to nerozkrádal, nepřerozdělil a podobně. Co potřebujeme hlavně je prosadit vyšší míru rovnosti
šanci, ne teda ve smyslu genderu, ale ve smyslu toho, aby každý člověk nezávisle na to, z jaké majetkové pozice vychází, jak je bohatá jeho rodina, tak aby měl stejné možnosti přístupu ke kvalitnímu vzdělání, protože jakmile to nebude zglajšatované vzdělání, ale když ta škola ponese zodpovědnost za svoji produkci a budou to všichni vidět, jaký jsou absolventi té školy, kolik si vydělávají, jak se uplatňují, tak oni ty školy taky začnou jinak fungovat. Jo? Chce to mnohem komplexnější systém reforem. Já o nich mám velmi konkrétní představu, vůbec nejsou naivní a vůbec vím, že to je obtížný prosadit, ale lze to. A čím budeme mít promyšlenější program, čím více budeme chápat, jak příčinu toho zla, na čem to vázne, tak i jasněji to, kam to chceme dotáhnout, tak tím to budeme schopni dělat za méně hektických podmínek, což je, myslím, ale dobře. Já nevěřím takovým těm revolucím, kde jedna elita vystřídá druhou a to potom kazí ještě hůř, než to dělali předtím, a to není dobrý. Tak beru zpět, to není utopický socialismus, to je utopický kapitalismus. Ne, protože samovolný technologický vývoj je samozřejmě krásný, ale všimněte si, kolikrát tam Radim řekl to, kdyby ten kondicionál, když se zlepší školství, když se zlepší zdravotnictví, no tak když, no. A problém je v tom, že ty technologické změny půjdou tak trošku sami, protože ty potáhne zisk. No a to ostatní vyžaduje reformy, to znamená prozíravost politiků, umění stanovit priority. No viděli jste to v posledních 20 letech tady? Viděli jste to v Evropské unii, ve Spojených státech? Nám se rozbíhají trajektorie globalizace. Čína dneska už začíná představovat novou variantu globalizace. Třeba bankovní systém, který se vytváří kolem Číny, tak ten je postaven na jiných principech, než ten, co dělal Bretton Woods. A vidíme i také ten odchod od dolaru jako základní měny. Takže to všechno vidíme, formuje se nové pojetí globalizace, jestli bude lepší, jestli dojde k ostré výměně zápasu o hegemona, to všechno uvidí tohle století. A pak se tu objeví ten disposable time a vrátí se nám otázka, a ta je zásadní samozřejmě, takže lidi budou mít mnohem víc volného času a porostou nám sebevraždy nebo neporostou. Jinak tohle je téma, které pomáhalo zrodit sociologii. Otázka sebevražd a otázka davu. Ano? To jsou dvě nosná témata 19. století, na kterých vyrostla sociologie a samozřejmě Masaryk s tím šel. Tady to na sebevražednosti, když pomineme, že se objevují módy sebevražedné, když vyšlo ghetto utopení Vladého Wertera, tak to bylo v Německu vlna sebevražd. Takže uvidíme, jestli ta beznaděj společenská a ta individuální deprese doroste do masovější podob nebo ne. Jo, to všechno může jít ve vlnách. Pravda je taková, že to nikdo pořádně nestuduje. Kdo by nám k tomu hodně mohl říct, je samozřejmě Ivan David. Já jsem se ho několikrát na to ptal. On říká, že dneska jsou psychiatrické léčebny přelidněny, že tam je příliš mnoho pacientů a hlavně dvou druhů pacientů. Drogy a stařecká demence, protože lékař dokáže udržet v průměru lidské tělo díl, než dokáže udržet psychika. Ano. Takže tady vidíme nárůst, ovšem ta sebevraženost potřebují jiný typ analýzy. Já taky pokládám za měřítko kvality života ve společnosti, to bez zesporu, a na rozdíl od Lenky si nemyslím, že to je jenom zbabilost. Myslím si, že sebevražda často potřebuje i odvahu. A to i ta depresivní sebevražda. Když to není manifestovaná, to sebevražda samozřejmě. No, jako je mi líto každého, kdo tím ve způsobu skončí. Tady k tomu tématu, jestli můžu. Ne, já jenom se omluvím tady Radimovi a odvolávám Neználka a jenom mu chci říct, že jsem myslel ten druhý díl. Dobře, nechme Neználka Neználkem, já přicházím jaksi zvenku.
Měl jsem dneska dopoledne, vlastně až do jedné hodiny, daleko milejší povinnost, než tak diskutovat. Já jsem totiž oddával. A to je strašně krásná věc, já mám za sebou 250 svadeb, zhruba plus minus, já už to nepočítám. A dneska jenom 5, ale to je nádherný, když vidíte tu spoustu dětí, které přijdou i na tu svatbu. To je takový optimismus, tam prostě ty lidi, a já jim samozřejmě říkám, že ta budoucnost je. Že když se podívají na ten svůj prstínek, aby si vzpomněli, s čím jdou do toho vztahu, když budou mít nějakou blbou náladu, šlápli do hovínka, a ten druhý to samozřejmě zavinil, protože ten jejich pes zrovna si tam udělal ten svůj pobyt, tak aby si vždycky uvědomili, že to je naprostá pitomost, že to je naprosto něco okrajového. Nám totiž chybí inženýr Solar. Já nevím, jestli jste inženýra Solara někde zachytili ty knížečky, jako Půjde to a podobně z První republiky. To byly takové optimistické knížky, jak to všechno perfektně půjde, jak to zvládneme. Tam nebylo vůbec nic o kapitalismu, tam nebylo nic o socialismu. Tam byla taková ta psychická příprava těch lidí, ano, teď to půjde, teď půjdeme dopředu. A to je věc, kterou by ten oddávající měl dávat těm lidem. Dokonce i těm lidem, kteří jsou mého věku. Měl jsem tam taky jeden takový párek. Říkal jsem, my bychom skoro spolu chodili do školy, tak optimisticky uvědomte si, že děti vás budou teď vychovávat daleko víc, protože jste dva pohromadě. A ještě jsem jim poradil, protože já mám 8 vnoučat a 4 děti. Manželka má teda 5 dětí, já mám 4. Ty ženy to prostě počítají trochu jinak. A tak jsem jim říkal ještě, když si s dětma nebudete rozumět, to já znám, oni pořád, tati sundej si baťo z břicha a podobně, tak se obraťte na ty vnoučata. Zaprvé tam uvidíte krásně zvětšený všechny vaše špatné vlastnosti a daleko líp se tím můžete potom bránit těmhletěm hloupostem, který sami děláte, a za druhý, oni jsou mentálně mé generaci daleko blíž. Tak optimismus, prosím vás, trošku optimismu alespoň, protože já si myslím, že ještě těch 30 let minimálně, co ta naše generace tady bude, tak uvidíme, že to skutečně je možné otočit lepšímu. A mimochodem, ještě takovou drobnostku, ty velké perspektivy, ty se nikdy v těch nejchmurnějších podobách nesplnily. A nám jde o to, a tady to říkala Lenka Procházka moc hezky, taková ta drobná práce, aby za námi byla vidět. Protože i podle téhleté drobné práce, když ji zhodnotíme, když na ní ukážeme, tak můžeme říct, podívejte se, to je ta správná kandidátka. Prosím, nekandiduj teď, ano? Tyhle si musíme, protože za nima ta drobná práce je vidět. Ne obrovský směrnice, zákony, ale ta drobučká práce. Takže já, když třeba jdu po městě a zastaví mě maminka s kočárkem a říká, pojďte se podívat, vidíte, kdy se nás oddává. To je přece nádhera. Tohle to bych přál každému. Děkuju. Děkuji vám, europoslancovi. Můžu mu položit otázku? Jaromíre, ty děti, které se ti tak líbily tam na těch obřadech, to byly děti těch dvou, které tam stály před tebou? Přiznám se, že jenom část, například u jednoho párku, nevěsta byla evidentně v jiném stavu, a já jsem říkal, no to si užijete, budete se pak hádat, kdo jak si tu plínku vyhodí, a tak my už máme dvě děti. Takže ne všechny. Když tam bylo 20 dětí, to by prostě nezvládli. Ale bylo jich tam hodně. A to mě naplňuje určitým optimismem do budoucna. Protože já si těch ještě svých 30 let nějak odžiju, ale oni tady budou ještě potom. A zřejmě tušejí, že ty jejich děti mají nějakou perspektivu. A je na nás, kteří si hrajeme na politiky, protože u nás politici nejsou. U nás je spousta politikářů, jenom výjimečně někdo se přibližuje tomu, co by měl dělat politik. A státníci, prosím vás, pravé poledne na Václaváku s reflektorem těžko najdete. Děkuju. Tak já moc děkuju. Tak budeme pomaličku, jdeme do finiše, je další dotaz. Pavlíček, dobrý den. Já bych měl takovou možná provokativní poznámku, že jsou tam tři vysokoškolští pedagogové.
Snad si dovolím, protože jsem taky působil dřív jako vysokoškolský pedagog a dlouho jsem pracoval v předsednictvu Rady vysokých škol, takže dovolte mi říct, že já bych nebyl takový optimista. Mám takový pocit, že úroveň našeho vysokého školství jde stále jaksi ke dnu a že to je cílená záležitost. Já vím, že se mnou nemusíte souhlasit, podívejte se na počet vysokých škol, který se tady objevil a dovolím si tvrdit, že dneska vysokoškola vychází z nižší úrovni než dřív středoškola. U těch vysokoškoláků nemůžete pozorovat nějaký zájem, hlubší zájem o to, co se děje a dávání si věcí do souvislosti. A to je obrovský problém, s tím pak souvisí všechno, co tady bylo řečeno. Čili byl bych velmi opatrný a tady bych souhlasil s profesorem Krejčím, že jinak je to jaksi utopismus. Nebo utopie, chcete tedy. Další věc je, a dovolte mi druhou poznámku, nevím, jestli jste zaregistrovali, tam byly dneska brožury CETI, jakým způsobem jsme odsouhlasili my jako Česká republika CETI. Přesně to souvisí s tím, co tady bylo řečeno o tom, co máme dělat jako proti, řeknu, té globalizaci. Odsouhlasením té CETI vlastně jsme vstoupili do všech těch problémových oblastí, o kterých tady byla řeč. Já jsem se pokoušel, oslovil jsem některé senátory za svůj jaksi velký plus, považuji to, že jediný senátor, který hlasoval proti CETě, byl ten, s kterým jsem to chvíli diskutoval. Chvíli říkám proto, protože ty senátoři ani poslanci vůbec netuší, co odsouhlasili, ale vůbec to netuší. Vemte si, že ta CETA má asi 1200 stran, 1600 stran příloh, nečet to jediný z nich to nečet. A ty problémy, na které jsme si tam zadělali, jsou obrovské, jestliže se tady dneska hovořilo o tom, že ty nadnárodní koncerny neustále atakují, no tak tady je to vítězství nadnárodních koncernů, privatizace, deregulace, to jsou všechno věci zakotvené v té CETě. A proč o tom tak mluvím? Protože druhé vystoupení bylo v parlamentu, kde jsme se snažili přesvědčit pány poslance. Znova tragédie a zastupovali tam představitele ministerstva zahraničí, ministerstva obchodu. Znalosti těchto lidí jsou přímo katastrofální. Je to to samé. Jestliže vám ředitel odboru z ministerstva zahraničí, který tam zastupuje náměstka, prohlásí, že naše HDP, že musíme teda s tou Kanadou obchodovat, protože naše HDP je z 80% tvořeno naším zahraničním obchodem, no tak já jsem trošku takový cholerický typ, takže mě to hned nastartovalo, protože to je opravdu katastrofa. A tyto lidi představují náš stát, tyto lidi představují, když to řeknu, naše školství, protože to je výsledek té školské politiky nebo vysokoškolské politiky. Znova tvrdím, že to je cíl. Protože jestliže máte nevzdělaný národ, tak ten národ můžete lehce ovládat. A to, co tady bylo několikrát řečeno, a děkuju za to už nepřítomnému panu Blahovi, mluvil jsem s ním o přestávce, je naprosto nezbytný. Každý z nás musí proto něco udělat. V rámci svých možností ovlivňovat své prostředí, ovlivňovat své okolí, protože k ničemu jinému a budeme se jaksi pohybovat v těch dimenzích, že budeme říkat nějaká budoucnost, bez nás ta budoucnost nebude. Jako myslím, ta smysluplná budoucnost. Děkuju vám za pozornost. Tak děkuju. Protože jste to neudal nikomu, takže předpokládám, že to na všechny čtyři. Teď začnu já, protože já mám jenom 2,5 vysoké školy, takže pak budeme postupovat výše a výše. Na druhou otázku, ano, máte pravdu. A jestli si vzpomenete, co jsem tam maloval, to je důsledek toho, proč v parlamentu nejsou lidi, kteří jsou, řekněme, vzdělaní, připravení a intelektuálně schopní dělat to, co v parlamentu mají, protože důležité je, která média je prosazují. A vůbec ne, co je to za lidi. A to vyplývá z toho obrázku. K první otázce. Ono to není jenom otázka vysokého školství, to už začíná od základní školy.
Vemte si jenom taková krásná liberální myšlenka, děti mohou v hodinách jíst, pít, teď je to krásné, teď my vlastně tím podporujeme jejich vývoj. Přesně opak. Ty děti se rozptylují, nesoustředí se na výklad učitele, v hlavách jim nic nezůstává. Já jsem dostal možnost učit na střední škole. První, co jsem udělal, je, že jsem vykázal ze třídy jídlo, pití a mobilní telefony. Neumíte si představit, jaká vlna odporu proti mě šla. Jo? Ale přitom vlastně toto je systém, jak podkopat možnost vzdělání těch dětí, protože oni se nesoustředí. Oni neví, co jim vykládáte, protože zrovna momentálně hraje hru na tom mobilu, a nebo zrovna se musí napít, takže vůbec neví, na co jste se optal. A od toho se to vodují. Já bych připomněla starou moudrost mladého Havlíčka, který říkal, existují pouze dvě politické strany na světě. Strana poctivých a strana nepoctivých. Poznáte je podle toho, která k školství podporují, což je geniální. A je pravda, jak tady někdo říkal, že to je záměr, aby ty děti byly přeprogramované. Já říkám, že je to snaha o to přeprogramovat je na bioroboty, které by samozřejmě mohly počítače. Nebo najdu něco a... Pro ty děti je to daleko zajímavější, když s nima aktivně trávíte ten čas, jako třeba jsme byli nedávno v zoologické a teď doma jsme se na to připravili. Takže i já jsem se dovídala samozřejmě, takže třeba jsme věděli, že orel má mít rozpětí křídel 2 metry. A teď jsme tam přišli a čekali, až nějaký ten orel roztáhne ty křídla, a teď jsme koukali a ona řekla, tenhle má větší. A na to nezapomene. Na tyhle zážitky, protože přes ten cit, jo. Ale já už tady zase moc mluvím, což by se Štěpánovi nelíbilo, tak to dám vedle. No tak, tady si myslím, že jsou v první linii, protože navíc ještě učím teoretickou ekonomii, mikro, makro, tam je sama matematika, studenti to nemají rádi, že jo. A navíc to se nedá očvindlovat, no. Takže já bych měl mít toho skepticismu nejvíc z vás, protože to se mě stane, že i u zkoušek státních, jako je dívenka zkoušená, dostane otázku, co je to nedokonalá konkurence, ona řekne, no to je, když ceny určuje trh, tak si říká, a co je to dokonalá konkurence? A ona řekne, no to je, když ceny určuje stát, protože... Tak to jsem před už dobré zábavy přešel k otázce z makroekonomie a to byla inflace a ona říká, inflace je určována podle spotřebitelského koše. A já říkám, no a kdo určuje spotřebitelský koš? Ona se zamyslela a řekla, spotřebitelský úřad. A já říkám, a jak to ten spotřebitelský úřad dělá? A ona říká, no spotřebitelský úřad každému občanovi řekne, kolika čeho má spotřebovávat. No, tak jako kým by tam uvítal, jako hlavního ekonoma, jo? Tak i to se stane. Já to ovšem nevzdávám a jako hlavní problém, já strašně rád se nadává na tu mladou generaci, že je horší. Ona prostě si nevěří, že se vyzná v té společnosti, kterou jsme zavedli někam, kam jsme ji zavedli. A já si myslím, že naší povinností dodávat spíš sebe důvěru, že ať chce nebo nechce, tak bude muset dospět k tomu pochopení, o co jde, protože ty změny budou a ona se na nich bude podílet nějakým způsobem a teďka je potřeba hledat tu cestu, jak toho člověka nějakým způsobem otevřít schopnosti vnímat, co se kolem něho děje. Mně se to u řady studentů daří a z nich jsou potom ti absolventi, kteří jsou na významných místech dneska. Já vždycky studentům říkám, že ten, kdo si do 5 let nebude vydělávat 2x tolik, co já, tak toho jsem špatně učil. A samozřejmě, že mám absolventy i vysoce postavený a velmi kvalitní lidi,
a kteří jsou schopni zvládat to, co se odehrává, takže není to tak hrozný. No. Problém je v tom systémovém selhávání toho školství. Já nevím, jestli je to vědomá sabotáž, tak daleko moje konspirační myšlení ještě nedošlo, ale dělá se všechno nejblběji, co může. Čili demotivování vysokých škol jako vzdělávacích institucí tím, že vysoká škola dostává peníze v podstatě za to, kolik nabere studentů, čímž bere každýho a dostane kapitační platbu bez ohledu na kvalitu, takže dneska už ty školy nemají žádný zábrany a ta kvalita školství v důsledku toho upadá. Peníze na to, aby se trajdalo po světě a hodnocení třeba vědy je podle formálních příznaků, že nikdo ani tu vědu nemůže brát vážně, že dělá tu vědu. Jo? Tak to samozřejmě, že já ty problémy znám, ale já si dovedu představit univerzitní školství, který je financováno podle toho, jak se uplatňují jejich absolventi, což je základ. Já si nedovedu představit žádnou firmu, která není financována podle toho, jak kvalitní je její produkce. To prostě to by nefungovalo. Představte, že by takto byl financován průmysl, jo? Podle toho, kolik naberete, nakoupíte jednotek a ne z toho, co vyrobíte. No tak to by špatně dopadlo velmi rychle, to bychom se za chvilku nenajedli. Dovedu si představit vysoké škole, kteří si uvědomí, že uplatnitelnost jejich absolventů je přímo a bezprostředně závislá na tom, jak se uplatnili předchozí absolventi, protože když jsou studenta dobře uplatní, tak ho uplatním přes ty, co už v té praxi se zakotvili. Tam jsou obrovské možnosti. Já tvrdím, že produktivitu vysokoškolského vzdělání lze zvýšit 10 až 20 krát, ale když místo těch nesmyslů, co vymyslí akreditační komise a místo přejímání ze zahraničí kritérií, který prostě ničí vědu, oni ničí vědu, oni tu vědu přímo jí nutí, aby neřešila praktické problémy, tak pak může dojít poměrně rychle k nápravě. Máme ještě čas, chvilku? Už jo. No, ten základní problém podle mého názoru je amerikanizace evropského školství. Obecně boloňský systém sám o sobě je na tak velký nesmysl, že se tomu nedokázala ubránit žádná vysoká škola. To je až neuvěřitelný, jak rychle to prošlo. Ale problém začíná, to už bylo tady řečeno, na základních školách, ze kterých zmizela disciplína a marná sláva, kdo se dobrovolně učí. K té disciplíně musí, učební disciplíně musí vás přivést. Když vám někdo řekne v americkém duchu, není přece zapotřebí, aby se ty děti šprtaly data, podstatně, aby měli psát esej, proboha, o čem je budou psát, když neznají ty data. To jako kdyby měli gramatiku bez slovíček. To je prostě nesmysl. Všechno musí být vyvážené, samozřejmě. Musí se umět poprat s tím, jak sdělit vlastní názor na fakta, ale ta fakta musí znát. A když se odfaktorizuje školství, a to se stalo, tak samozřejmě na to v první řadě dopadí společenské vědy, nejmín ty matematizované. Také si všimněte, že soukromé vysoké školství se týká společenských věd, netýká se fyzikálních. Těch, kde by museli investovat nějaké peníze do laboratoře. Na začátku stál poddimenzovaný kantor, finančně poddimenzovaný, takže každý se snažil zachytit na dvou, třech školách. Výsledkem jsou návyky, kdy ty učitelé na sobě už vůbec nepracují. No a výsledkem všeho toho je student, který není připravený jako univerzálně vzdělaná osobnost, jak si přála Marie Terezie, ale konkurenceschopná pracovní síla. To znamená, musí umět trošku jazyky a být pružnej na to trhu práce. To znamená, v třetím ročníku už musí být zaměstnaný a vykašlat se na diplomku, to musí odfrknout, přesně řeči na přeložit cizí z Wikipedie. No. S těma studentama se v podstatě nedá pracovat, protože pokládají četlu knih za porušení lidských práv. Já samozřejmě si myslím, že pravdu má Radim, nikoliv já, ale já už jsem to vzdal. Tohle bude chtít novou generaci. Já ty diplomky už neodmítám číst. Já na to nemám. Já neumím známkovat už dneska. Evropská unie si vymyslí, že 40% populace bude mít vysokou školu. To znamená, zvýší se nám inteligenční kocient populace, a nebo snížíme požadavky? Snížíme požadavky. No. No, u toho já nechci být už. Já bych ještě řekla pár věd.
Pardon. Ne, já jsem ještě chtěla říct, že to souvisí, že jsou jiný než my taky tím, že oni nečtou nebo čtou úplně jiné věci. Takže ten svět, který my jsme přebírali od té předchozí generace, tu klasickou literaturu, každý jsme znali Remarka například, tak nám vytvářel takový obrys a oni ho nemají, ten obrys. Oni se nemají čeho držet, takže v každé knize je nějaká scéna, která je takzvaně posvěcená nebo nějaký odstavec a oni jsou o to ochuzený, ty děti, protože to nikdy nepřečetli. Já to vím konkrétně, když jsem měla nějakou přednášku nebo čtení své povídky, kde jsem měla narážky na Remarka a bylo to humorné. A ty děti, to byl Gimple, předmaturitní, vůbec nereagovali tam, kde mi se měli smát a já jsem to teda statečně dočetla a pak jsem šla za těma profesorkama a jsem říkala, co je, oni neznají Remarka a oni říkali, no, oni ho znají podle jména, oni i ví, co napsal, ale oni to fyzicky nečetli. Oni ví nějaký obsah, takže vaše jemné narážky na nějakou, že mu zapálil zapalovačem vyrobeným ze staré patrony, vůbec neví, oni neví, že se mají smát, že to je Remark. Jo, takže a to mě poprvé znejistilo, a to už je dlouho, jsem si říkala, no jo, takže vlastně i žijící autor začíná být omezen omezeností svých čtenářů a televize se tomu už, a televizní autoři už se tomu přizpůsobili. On je to koloběh a oni pak přizpůsobují ty diváky, ty další, že jo. Ale autor, který se tomuto nechce přizpůsobit, tak se stává jakoby, no jeho knihy se prodávají málo, protože lidi, jednak je to tlustý a jednak je to divný a jsou tam dlouhé věty a lidi už nemají, protože kniha vyžaduje spolupráci toho čtenáře. Takže když ta spolupráce není, tak ta kniha nefunguje. To je taky smlouva mezi čtenářem a autorem. A když ten čtenář ji nemůže splnit, tak ta kniha je pro něj mrtvá dopředu. Že? Tak to jsem si jenom chtěla tady zaplakat. Vyjo, já se omlouvám, protože nebudu dávat našim hostům žádné otázky. Oni ty moje otázky znají, protože vystupují v mých pořadech. Já jsem se chtěl jenom reagovat na pana novináře Kotrbu, když tady říkal o tom, že by nekrvácel pro vás. Já když jdu kolem stromu, kde jsem dostal jako gymnazista první pusu od holky, tak ten strom vždycky pozná. Když jedu po cestě v lese, kde jsem učil svoje vnoučata jezdit na kole, tak si na to vždycky vzpomenu. Když na dušičky přijedu na hrob svých rodičů, tak si vždycky vzpomenu, jak se o mě jako děcko starali. Když jsem měl ještě čas a chodil jsem na ryby, tak jsem se neskutečně kochal krásou jarní zamlžené vody, i když mi ty ryby nebrali. A panu Kotrbovi, pane Kotrbo, to je ta moje vlast. A za tuhle tu vlast, za ty moje vnoučata, za pravnoučata, když jsem dostal malé pravnouče a ono se na mě usmáhlo, tak za tuhle tu vlast, protože součástí té vlasti jsou i ty moje děti, děti nás všech, za tuhle tu vlast, já jim nepočítám, jestli se dají prodat kostely, ale za tuhle tu vlast, pro štěstí mojich dětí, vnuků a pravnuků, bych se šel být. A i ten život bych položil, kdyby bylo potřeba. To je rozdíl mezi mnou a vámi. Děkuju. Vážení přátelé, já vám moc krát děkuju všem. Čas, bohužel, už se nachýlil. Všechno krásné jednou končí do konce. Bohužel třetí ročník liturgického semináře taky není nekonečný. Moc krát vám všem děkuju, že jste přišli, moc krát vám děkuju za všechny dotazy, podněty, názory, které jste tu měli. A dovolím si za vás, za všechny poděkovat panu Ivanu Kratochvílovi, Lence Procházkové, Oskar Krejčí,
Radim Valenčík. Děkuji vám všem. Leničko, dovolte malou pozornost za organizátory. Já taky moc děkuji. Ty, kteří třeba neměli možnost s náma být, měli možnost to dneska poslouchat na Svobodném rádiu, kde to bude i archivováno. Videa budou na YouTube. Halo novinách se dočtete taky reportáže i v dalších denicích. Já vám moc krát děkuju ještě jednou. A když už nic, přijďte k volbám. Díky. Máme to v rukou.